Ulíčina a asi před 5 minutami klikl úplně telefon, takže nemám vůbec kontakt na nikomu, komu se nedovolám. A pojedu ještě 47 minut a budu hodinu čekat nové Ulíčiny, takže... Já vás znovu zdravím z Nového Jičína. Mám vybitý telefon ve stylu, že prostě jsem měla 100% a úplně mi to kikslo teďka. A chtěla jsem si to nabít tady v čekárně, ale no. Jako zástrčka tam je, ale měla jsem tam asi 5 minut a furt jako 1%, takže si myslím, že něco je blbě asi s tím telefonem. Příště si vezmu powerbanku a budu aspoň příště vědět. Ale našla jsem, hned naproti mě jsou tady hodiny, takže teď budu 3/4 hodinky tady čekat, než přijedou holky a trenérka. A jdeme do Prahy natáčet reklamu. Dneska spíme v Praze a v neděli ráno začínáme pak natáčet teda reklamu. V 6 už máme být na místě a v 7 začínáme točit, takže bude to nejlepší. Tak já si vám ozvu teda z hotelu. Jo, tak už jsme v Praze, dorazili jsme s Klárkou na pokoji, ještě čekáme na Lucku. Máme to tu... Máme jo, no, a nás každý pozná. No, jo, to no, tak trošičku, ale jsme úplně přímo na Václaváku. Už jsem koumala výhled z okna. Takže tady hned u Teska, omhla tam spodu asi nakoupit a tam prostě hnedka už máte Václavák, takže úplně, luxus bomba. A tenhle to se mi líbí tady to ten. Ale tak, ten až taky hezký. Že Klary? Máme jednu postel, druhou postel, telku, tady je Klárka. Jedličku musím. Víš co, ještě? Nesmíš prozrazovat. Takže 4:25 ráno a no, kolmujeme vlasy, no tady trošku umíráme, tady, ježišmarja, já ani neudržím ten foťák a no, takže my se jdeme chystat, no, hruza. Celou noc tam někdo řval, mají mě rady, já vím, celou noc tam někdo řval na Václaváku, takže my jsme tady vyspané, ale... se rozhříváme. Jo, ještě ukážu tu, ještě vám ukážu koupelku. Koupelku máme pěknou, počkejte. Dejte. Že se to hodně fůčí. No, ale to... Tu mám energiťák. Ale Marika má vanu. Tenese. Tak my už máme teda dotočeno v Praze, holky. Co? Anička je hlavní hvězda, holky tady taky, samozřejmě. Ty natočíš na jasný, já mám sama. Dobrý. Tak jo. Takže jsem ze Slovenska. Takže. Ze Slovenska, jo. Tak jo, tak Mari, jak se ti to líbilo? Ty už se vyzlíkáš? No, já se to. Takže máme hotovo, no a těšte se na reklamu pro Kaufland Kulišáci. Krásné dobré ráno z Ostravy. Dneska už je 6.4. Pokračujeme teda u videa, kde jsme byli minule v Praze. Teďka jsme v Ostravě, ale jedeme do Znojma a v 17.20 se dneska, koná zápas České republiky a Rakouska v hokeji ve Znojmě právě. No a je to předzápas, než vypukne vlastně mistrovství světa v hokeji v Norsku. My tam budeme, já jsem zbalená, za pár minut mi jede tramvaj, takže vyrazím na... vyrážím na smluvený sraz s holkama a jedeme směr Znojmo. Mám takový dojem, že dneska budu chodící cukrová vata, jelikož mám růžovou sportovní tašku, další růžovou tašku, to ten svetr a to ten kabát. Jako člověk si vždycky koupí pár růžových věcí, ale pak jak se to sejde najednou, tak v těch botech naštěstí nejedu, ale i tak. Ještě mám růžované chty. Jsem tomu naladila korunku. Uhu. Boty, takzvaný outfitček, akorát moc úzké zrcadlo na to, takže... Tady to máme, skupinu! My jsme potřebovali prášičky, tak Marika, tady ta ideálka. Já mám jenom i balgin teda, no ty brýžaj rušaj, to máš. Tak já mám tady jídlo, toto mám proti křečím a tam mám noťas. Můžu jí zakašlat, jestli chceš. Ne, to nechci, děkuju. Tak už mám trošku. Jo? No, my vyvolenější jsme už v autě, zbytek jsem tady.
dneska ta nebyla zabrana. To se... No, udělej to, co jsi dělala předtím. Co? No, to mě dělá. Povinná čurpauza. Jsme v Brně. Aha, to je Brďo. Tak to nemám, no. To jsem nevzala. Já jsem tady stělesněná cukrová vata. Já mám i ledíny v autě. Jo? A tam je Marika. Marie, řekni ahoj. Ty vole, budu otvírat. Je tam? Počkej, mám někomu tady držet. Děkuji ti, dobrá vílo. Ježiši, Maria. Marie, pojď taky, ať je nás víc. Aha. Trošku zaplatem, ale pěkně. Našeho osazenstva. Okay. Tady přípravy. Klárka jí. A já pracuju. A já natáčím. Klár, je to dobrý? A já natáčím. To ještě mi chybí někdo s pudrem. Pracovní stolek, ježišmarj, vlasy. Tady se hoky kůmujou. A ještě já se musím nakumovat, no. Dorazila do Ostravy na koleje, ze Znojma je 11:30, bylo to moc fajn, ale bylo to únavné, v autě už jsem asi od mekáče, od rohlenky už jsem spala. A jsme moc rádi, že jsme mohli být vlastně součástí tady tohoto programu Kulišáci. Vy už teďka můžete reklamu vidět jak na YouTube, tak určitě všude na Instagramu a i fotky máme, takže se zatím mějte krásně a jedu spát.